Ve Vysokomýtské nemocnici vzniklo zcela nové dializační centrum. Na pacienty zde čeká 10 dializačních lůžek a čas, který zde stráví, si mohou krátit například sledováním televize, na internetu nebo poslechem hudby. Je to vlastně centrum, kam ty pacienti dojíždějí 3x týdně a umožňuje jim to další život, i když jejich vlastní ledvene nefungují. Dializační centrum tady vzniklo úplně nově, provoz jsme zahájili minulé pondělí 19. února. Postupně zvyšujeme počty pacientů, momentálně máme 9 pacientů. V dializačním centru se nachází jedno infekční lůžko navíc pro potřebu izolace. Pacientům, kteří docházejí na naše dializační střediska, neposkytujeme jenom dialýzu, tak jako ostatní dializační střediska, ale snažíme se jít ještě dál a poskytnout jim služby typu nutričního specialisty, psychologa. Poskytujeme pacientům i prázdninové dialýzy. Vysokomýtští obyvatelé tak nemusí na dialýzu dojíždět nikam daleko a dializační středisko budou moci využívat i obyvatelé z okolních obcí. Pro město Vysoké Mýto to také znamená, že se smysluplně a výborně využila část budovy nemocnice. Dializační středisko mohou obyvatelé z Vysokomýtska, Vraclavska, Choceňska nebo Litomyšlska využívat již od poloviny února. Primářka a celý zdravotnický personál očekávají, že budou pacienti stále přibývat a využijí možnost navštěvovat moderně vybavené středisko v blízkosti svého bydliště. Gabriela Mlinka, Televize V1.